Když si zadáš svoje jméno do internetu, tak tam vyskočí Petr Vichnar, legenda sportovní žurnalistiky. Máš z toho radost? Já to slovo legenda nemám moc rád, ale když už tak dobře, tak mám něco za sebou. Byl to krásný život. Já jsem vděčen osudu, že jsem se spojil se sportem, protože to, co jste dělali vy, to bych nevydržel ani 10 let. Ale ten sport má takový úžasný kouzlo, že pořád člověka nabíjí novou a novou energii. Takže ano, 45 let zaměstnán v jednom podniku v České televizi. No. A nikdy spousta... tě nenapadlo odejít někam jinam, vyzkoušet si něco jiného, protože ty si opravdu celou tu dobu strávil jenom v České televizi. Napadlo, dokonce jsem měl některé nabídky, například taková organizace, jmenovala se to Sport 1. Mm-hmm. Tady najednou začali expandovat, skoupili kde co a po roce to tady zabalili a zase odešli. Ale my jsme dlouhý léta byli hegemon na tom trhu. Troufám si říct, že doteď ta Česká televize dělá sport dobře, i když ztrácí jednu pozici za druhou, bohužel. Těch sportovních televizí je teď spousta. No taky jsem měl například nabídku, abych šel do Senátu. A proč jsi nepřijel? No, protože mě doma řekli, že by se mnou rozvedli. A to jsem zpozornil. Ne, to bylo v té době, kdy lákali některá uskupení, takový ty známý obličeje. Hmm. A já jsem dodnes rád, že jsem na to nechývl. Tušíš, kolik hokejových utkání si za 45 let v České televizi a Československé televizi okomentoval? To opravdu netuším. Tak já to tuším. Já jsem se zeptala Roberta Záruby, protože to je mistr statistiky. Ano, ano. A Robert mi řekl, že s odchylkou plus minus 10 si odvysílal 540 televizních utkání a 208 pořadů Buly. To jsou stovky a stovky hodin přímých přenosů. Který byl nejtěžší? To se dá těžko říct. Někdy bývá těžší běžné ligové utkání než třeba finále v Naganu. I když to bych zase nejtěžší. Těžký je to vždycky, protože sedíš někde pod stropem, vidíš hůř než televizní divák na led. Máš takovýhle malý monitor a máš bavit publikum a poučovat ho a tak dále. Takže každý ten přenos svým způsobem byl těžký, ale zároveň krásný. Těžko říct, co bylo nejtěžší teda z toho hokeje, protože byly i jiné, které jaksi se vepsaly do dějin. Ale speciálně ten hokej, to je docela těžká disciplína, protože se ti tam hemží neustále jiní a jiní hráči. Mnohdy na ně pořádně není vidět. Když jsme jezdili na mistrovství světa, tak během dvou dnů jsme museli se naučit 200 jmen. Jakou ještě... nejhorší kombinaci jmen si umíš pro hokejové utkání představit? Když si řekneš, nastoupí proti sobě třeba Japonsko a Kazachstán, nebo co je pro tebe taková noční můra? To se těžko dá říct, ale pochopitelně krásný jména mají Finové. No a pak takový ty, řekněme, druhořadý hokejový země, tam je zase problém, že ty hráče příliš neznáme ani jak si z toho klubového dění, takže tam bylo někdy těžký se zorientovat, ale zase na druhou stranu. V televizi jsme měli výhodu, že když jsme něco nevěděli, tak jsme prostě mlčeli, ten divák to viděl. A tím to bylo daný. Máš nějakou pomůcku na to, jak se naučit jména a zároveň i čísla hráčů, protože ono to spolu musí nějak hrát dohromady? Nejen čísla, protože ono na ty čísla vždycky nevidíš. Takže je třeba si pamatovat, jak kdo drží hokejku, nějaký znak toho hráče, který je charakteristický. Samozřejmě u všech 200 hráčů to nemůžeš poznat, ale během takových 2, 3, 4, 5 dnů se nám to dařilo, pak už když jsme měli tu praxi, samozřejmě ze začátku to byl boj o holý život, ale pak už v té další fázi jsme ty hráče znali, zejména v těch 80. letech se to moc neměnilo, tam to složení jednotlivých týmů bylo poměrně stejné, ale pak samozřejmě v 90. letech každý rok jezdili jiní Kanaďané, jiní Švédové, konec konců i Češi, takže pak to bylo složitější. Ale je to praxe jako ve všem. Já znám lidi, kteří si v televizi kvůli komentátorům radši vypínají zvuk, protože jim vadí. A nebo znám lidi, kteří si pouštějí obraz a zvuk z rádia. Tak co je podle tebe největší prohřešek televizních komentátorů v hokeji?
Když se příliš jaksi dávají na oděv své znalosti a příliš do toho vstupují, to je jako s rozhodčím. Když je rozhodčí nenápadný a jenom dělá to, co má, tak je to nejlepší. Patří do toho emoce? Emoce určitě. Ale zase je rozdíl, když komentuješ běžný ligový zápas, kde jakmile spustíš nějakou emoci, tak hned tě obviní, že fandíš tomu či onomu. A jinak je to v reprezentačním týmu. Ale samozřejmě emoce, ale zase se musí vážit, protože když řveš pokaždý, když hokejista překročí modrou čáru, tak se to za chvilku oposlouchá. Já jsem patřil k těm klidnějším komentátorům. Já vím. Takže já jsem o tom vím. Ty emoce pouštěl opravdu jenom ve výjimečných případech, ale pak dokonce mě kameramani nadávali, že ohluchli. Například, když dala Růžička gol v 85. To mimochodem bylo moje první mistrovství světa. Rovnou jsme ho vyhráli, bylo to v Praze. Tak vzpomeneš si, jak jsi zařval? No já jsem zařval strašně, protože tenkrát jsme hráli se Sovětským svazem, který byl neporazitelný. Hmm. A asi v 8. minutě jel Růžička po levém křídle na přách a zvedl hlavu a najednou zjistil, že v té bráně nikdo nestojí. Tak jenom se modlil, aby jí trefil. Zaprvé byl velmi překvapený, protože ten brankář, Myškin se jmenoval, povyjel z brány a když couval, tak spadnul, jak bych to řekl slušně, na ryť. Aha. Takže v té bráně nebyl. Růžička trefil prázdnou bránu, pak ještě Pašek přidal druhý gól, no a vyhráli jsme slavně 2-1 a to byl základ toho titulu. A tenkrát jsem dostal jako kandrdas, já byl nováček, příležitost komentovat samozřejmě se slovenským kolegou tenhle zápas a při tom gólu Růžičkově jsem tak zařval, že mi fakt o přestávce přišli vynadat kameramani, že chvilku neslyšeli, protože oni mají sluchátka, poslouchají tam ten komentář, aby lépe vodili hru. To jim vlastně pomáhá. A to byl teda řev asi nelidský. A jak dlouze má znít gól, když je třeba finále mistrovství světa, kde hraje česká reprezentace a je to vítězný gól? Protože dřív to bylo takové jako gól, nic. A teď z těch zahraničních vysílání slyšíme ty emoce obrovské. Tak měli jste něco jako, že 5 vteřin maximálně, nebo je to prostě čistě na vás? Na nás. Samozřejmě v tom starém režimu to bylo ještě okořeněné tím, že každý měl v sobě takovou malou cenzuřičku, jo, když jsme hráli třeba se Sovětským svazem. Takže někteří kolegové, když jsme dali gól Sovětům, tak to byl málem pohřeb, ale na to já jsem teda nehrál tenkrát, takže já jsem si zařval s velkou chutí s těma Rusama. Pak jsem ještě komentoval vlastně na tom mistrovství zápas Amerika Sovětský svaz a tam se strašně seřezali ten Fetisov a tyhle. No a to jsem si zgustnul a nikdo mi nic neřekl. Mýval jsi připravené hlášky na konec zápasu, když šlo opravdu o hodně? A říkal jsi, tak jestli vyhrajeme, tak já řeknu tohle. A nebo to je prostě okamžik, co tě napadne a ty to v tu chvíli Já jsem vypustíš. Vždycky byl přítel improvizace a toho, co mě naskočí. Takže třeba ve Vídni, když dal Procházka vítězný gól při mistrovství světa proti Kanadě, tak ze mě zcela spontánně vypadlo, dotkli jsme se hokejového nebe. Což potom, jak si zejména Robert používal v některých svých vzpomínkách jako něco, co ho zaujalo. Takže a vím, že on třeba taky sice se připravoval na tu situaci, ale ty své slavné přepište dějiny a tak dále, takže to bylo taky spontánní. Ono je to lepší, než si něco psát. Byli komentátoři, kteří si psali tyhle ty poznámky, třeba legendární Luděk Brábník, ten měl dokonce kartotéku, kterou používal v průběhu zápasu. Oni ty hokeje nebyli tak rychlí, jo. Takže tam byl třeba Vladimír Petrov, to byl slavný ruský nebo sovětský útočník. A on vytáhl kartičku, když byl záběr na Petrova a tam měl napsáno sovětský tank. Jo, a asi takovejhle, já nevím, 10 poznámek. A přečetl, odškrtnul, aby už se neopakoval a zase kartičku zasunul. To si vůbec nemůžu představit dneska. Mimochodem, co dělá sportovní komentátor, když těsně před přenosem anebo během přenosu ztratí hlas? Protože i to se stává. Čeče, to se mi stalo asi 2x nebo 3x. A je to strašný. Jednou se mi to stalo před volejbalem a teď já měl představu, že to bude na 5 setů, to může být taky 2,5 hodiny.
tak jsem do sebe lil nějakou Vincentku a já nevím co, jakž tak jsem to teda přemutoval, ten přenos. Ale horší bylo, když mě odešel úplně hlas před moderováním Sportovce roku. A to jsem teda navštívil naštěstí s přátelnou lékařku, která mi dala injekci a říkala, od kolika to máš? Já jsem říkal, od 20 hodin. Tak já ti dám injekci, do 7:30 budeš skřehotat, v 7:30 ti přijde hlas, ale nesmí to trvat díl než do 10, protože pak ti zase odejde. Přesně to tak vyšlo.